Ahojte, vítejte u dnešního videa a dneska to bude smutný příběh. Tady to jakože se stalo, ale nestalo se to u nás na ranči, jakože nějaká jiná holka to udělala. No prostě Blue to udělala, ale doopravdy se to nestalo. To je jenom, abych tohle mohla natočit. Smutný příběh. Pojď, holka. Hodná. Hou. Tak to sklidím. Po sklizení. Tak jo, holka. Pojedeme na projížďku, Karlo, jasně. Au. Dneska nemám štěstí. A jsem tam. Tak jedeme. Na projížďce, když projížděli po takové prostě loučce, která je vysekaná. No, po poli. Už zase? Sunflower, to neděláš, to snad děláš schválně, ne? No, tady se odpočineme. Hele, koukej, tady je útes, tak od něho radši dál. Podívám se dolů. Už jsem dělala zlé. Tak jo, holka. Sunflower. A jak to asi vypadalo, když spolu byli navždy a byli rádi? Takhle to vypadalo nejspíš v nebi. Sunflower, teď se můžu na tobě jezdit. A když spadnu, nebolí mě to. Pojď, tak pojď. Jsem konečně s tebou šťastná. Pojď. Takže tohle byl příběh teda Blue a Sunflower. Bylo to jenom takové prostě videjko, které jako neplatí do našeho ranče, že to bylo jenom videjko pro vás. Třeba když koně zpívají, tak to také asi platit nebude normálně. Maximálně svou řečí, takže ahoj.